Tak já vás zdravím, dáme menší session v autě. Zas mi budou nadávat, že se nevěnuju řízení. A mě to řídí automaty. Ale já se vám musím k něčemu přiznat. Já jsem starý smažout. Protože právě teď jedeme do Alza pro PlayStation Portal, že zase bude mít radost. No, co jsem tím chtěl říct? Já nevím, jestli to všichni víte, ale díky smažení těch her odporných, na který všichni nadávají, já se k tomu pak dostanu, já nadávám i dětem, že smaží, protože to zadrá hardcore, jakoby. Ono vydrží 12 hodin denně, každý den smažit je trošku už jako moc, si myslím. Já jsem byl mimo, ale vrátíme se zpět k tomu, že jsem starý smažout. A je to úplně crazy. Od vzniku počítačů, dokonce v roce, a teď já nevím, 56 je první ta hra na oscilátoru, což ani nešlo na display. Já se teď nespomenu, všichni považují Pong za první hru, ona byla ještě nějaká předtím. Pong byl asi už jako fakt hra, tam to bylo něco... A už ani nevím, co to bylo za ptákovinu. Ale smaží se tady hodně a smaží se tady dobře. A proto máme AI. Artificial Intelligence je mimochodem umožněna díky hrám. Jestli to nevíte. A dostaneme se i k dalším věcem, co dělá AI s hrama. Ale v roce 2012, jestli se nepletu, to bylo poprvé. To bylo někde v Kanadě, jak vzali dvě grafické karty. A nevím, jestli 2012 nebo 14, to si musíte podívat. Myslím, že 12, teď nedokážu říct. A oni uplatnili princip neuronových sítí, ale počítali to na grafických kartách. Vzali nějaký dvě, já nevím, který. A udělali umělou neuronovou síť pomocí grafických karet. Spočíví vytrénovali, protože pomocí procesoru to je hrozně pomalý. Tam se, na to se hodí GPUčko, protože má spoustu jader a já nevím, z paměti je to tam nějaký lepší, protože je to dělaný na hry a tam se tyhle obdobné výpočty používají. Jestli si to nepletu, ale myslím, že úplně ne. No a díky tomu zjistili, že to začalo fungovat. Ono to mluví hodně Ilya Sutskever, že oni si mysleli, že princip neuronových sítí umělých bude fungovat, ale nikdy neměli na to dostatečný výpočetní výkon, aby byli schopni to aplikovat. No a když se jim to povedlo, tak od té doby už to začalo jet. Protože 2015 byla založena OpenAI. Zjistili, že to funguje, že to dokážou spočítat a Google už předtím dělal to umělý inteligence hodně, že jo? OpenAI byla založena jako protiváha Elonem Muskem. Protiváha Google, protože se bál, aby nebyl tady jeden dominantní hráč. Což se oplikou dostáváme k tomu, že já vlezu do Googleho rozhraní čemukoliv a normálně padám, jim tam nefunguje nic, jim tam nefunguje nahrání souboru, jim tam já dám něco do Gemini, do toho nesmyslu, chci tam vložit JSON, který by tam měl jít vložit, nic se tam nevloží, tak to přejmenou na text, jak ono se tam teda vloží milostivě někdy, někdy ne. A co jsem to tam teď zjistil? Jo, transkripce videa, nahrání souboru, že chci transkribovat video do textu, tak to je úplně nemožný. Nelze. Máš smůlu, strajcové. Věši nám do jiného Google. Google, to je mes. Z toho se stala smradlavá, hnusná, zapšklá korporace typu těch, kde jsem dělal, bohužel. Tam se nic podle mě nedělá, je tam chaos, 20 lidí schvaluje jednomu člověku práci, takový standard korporátní, už se to tam jako krásně usmrkali a doufám, že to exploduje, jako celý Microsoft smradlavý. A budu ho hejtovat. A vždycky. Navždy anti-Microsoft a tady tyhle ty greedy smradlavý korporace, které jsou k ničemu. OpenAI doufám vybuchne. Rozmyslej si to s tím, že jsou pod Microsoftem. A Anthropic jim dá kartáčo. I když ty jsou pod, pod Amazonem. No nevadí. Jo. Asi to někdo platit musí, ale možná lepší Amazon než Microsoft. No i když kdo ví. Jo. Nevím.
Já mám stejně tajný plán, tady vám klidně za chvíli řeknu, protože jsem starý smažič. Já věřím v jednu věc, že se zase dostaneme k hraní her, ale co jsem to chtěl plácat? Jo, smažení. No, včera jsem viděl rozhovor mezi nějakým z OpenAI, začal dělat podcast, jestli to je z OpenAI, nevím, s nějakým, myslím, že byl z OpenAI, začal dělat podcast, měl tam nějakýho ekonoma a klasická otázka na ekonoma. Moje dvě dcery, říkal ten moderátor, moje dvě dcery teď budou do školy, na střední, co mají dělat, na co mají jít? A odpověď ekonoma, nevím, a to jsou Američani, jo, to je tady, tady ve Zapšklo státě, my teda už jsme založili zprávy AI, už nám to hezky píše zprávy, dneska musím popohnat toho kluka, co to dělal, aby mi dodal kódy, my jsme to udělali za pátek. Pátek to tam mrsknul, já potřebuji upravit, aby to byly různý redaktoři s různýma sentimentama, nechám to psát i různýma modelama, schválně, co bude mít větší úspěch. Rovnou se to přepisuje do audia, kdybyste chtěli. Je to nádhera, protože si můžu stavit celou tu svoji korporaci, jak jsem chtěl, mám už vlastní noviny. Budu mít bandu programátorů v desítkách a stovkách, protože to je můj nejvyšší cíl, je přepisovat software. Protože to jediný zbyde na chvíli v hromadný přepisování softwaru, prostě starých nesmyslů, kterých velké firmy mají stovky nějakých mini aplikací nebo menších aplikací nebo klidně i větších aplikací. Tuny a teratuny bordelu, který tam někdo musí udržovat, už je to vcíplý. Takže to je můj strategický plán. Proto na tom makáme docela dost. Sice ne tak, jak bych potřeboval úplně, ale proto máme AI Spy, který brousí po webu a je schopný nahradit člověka u počítače v rámci prohlížeče teda zatím. Časem to asi i Microsoft na tom dělá, na tom všichni smradlo, i Microsoft. Dělají na tom všichni, aby to ovládalo samo počítač, že jo, veškerý screeny, prostě si to pošle screenshot a ona i OpenAI to ukazovala. No, ale to smažení těch her je moje odpověď. Není to úplně ideální, že na mě asi dá pár facek, ale smažení her je moje odpověď na to, co mají dělat ty holky, nebo ty kluci, nebo co to jdou na tu střední školu. Moje vize střední školy, a dokonce i základní, tam ať si smažejí ty Robloxy a tyhle nesmysly. Moje děti se tam naučili obchodovat, ví, co to je obchod, jako, že ho někdo může skemnout, jo, samozřejmě jednomu je 6, umí psát na počítači, umí anglicky, překládá si, co může, pořád se mě ptá na něco, co tam najdou v Robloxu, Roblox nejde naštěstí česky, což je super. Pořád se mě ptají, co znamená, jak mají obchodovat, to si hledají na internetu, jo. Ten starší devítiletý se naučil vyhledávat už asi před půl nebo tři čtvrtě rokem ceny jednotlivých nesmyslů, co si tam tradujou. Já Roblox teda, to není úplně můj šálek kafe, Roblox ne, já trošičku něco jiného už. Já jsem starý, tak pak vysvětlím, ale pak jsem starý a smradlavej, proto já musím mít ty hry hezký. Protože já jsem hry typu Minecraft byl nucený hrát od 4 let, takový kostičkový, jako PSST na ZX Spectru a Savage a Manic Minera a podobný, to byly takový dost kostičkový, trošku horší než Minecraft, řekněme graficky, protože to bylo 2D kostičky. Ale hraní her, to studuju docela dlouho, ono se to vyučuje na vysokých školách a ptákoviny, blékoviny, je jediný princip, který trénuje člověka na to, aby byl adaptabilní. Protože ve hrách, obzvlášť v logických, ve strategických, v těch, co trénujete, hlavně postřeh, ale tam trénujete taky třeba, já nevím, v Call of Duty a v Counter-Strike, tam se trénovala týmová hra a podobné blbosti, ve smyslu, že musíte vědět, kdo kde je a je to jakoby takticky, jakž tak, že jo, samozřejmě musíte mít rychlý oko, super myš a dobrý aim a blabla, takže to není zas až tak, a stejně je to, ještě to působí proti demenci, co jsem četl, když to smažíte jako starý. I když moje děti budou šedivý, budu stejný magor, nikdo se nediví, to je z repu, jsem hráč, od Jamesa Goula, ale ten taky smažím, jako nevím asi docela,
Lionga Messi, ale tam ve hrách vám to dává super adaptabilitu. Vy se musíte neustále přizpůsobovat, hledat logické zkratky. Když jste hackři her, to znamená, že tam hledáte glitche, to znamená jako chyby v té hře, které se dají využít, tak to je další level. Lidi to zkoumají, projíždějí, že jo. Jsou hráčské komunity na světě a herní biznis posunul, díky němu, jak jsem říkal, máme AI v současnosti, a herní biznis začali zkoumat jako první, nebo jako jeden z prvních, jak se to jmenuje, od Google, já si teď nespomenu na název jejich AI, která byla trénovaná na hrách a na hraní her. Nvidia trénovala svoji AI docela dlouho v Minecraftu, protože to je jakoby hodně sandboxový, to znamená hodně otevřený prostředí, dá se tam dělat spousty nesmyslů. A teď na základě toho si v podstatě tvoří Zemi 2.0, kterou prej mají podle Jensena Huanga, jak se ten týpek jmenuje, jejich SEO. Mají Zemi 2.0, klon Země, včetně počasí, co to tam ukazovalo, já nevím, prostě simulaci Země, to bude na nějakým, já nevím, jestli tam spolu Unreal 5 Engine, ale vůbec bych se nedělal, proč ne, že jo, s nějakým Havokem, s těma dlec herníma nástrojema, který umožňují fyziku. To je prostě odladěný. To je odladěný desítkama let vývoje, postupného vývoje, a proč to nevyužít, když hry se mají chovat co nejvíc reálně, že jo, je to chtěné v nějakých hrách, nějakých ne, když tam skáčete přes zeď, tak úplně ne, ale nějaké hry se chovají jako Call of Duty reálně, řekněme, samozřejmě, že to upravují určitě, nebo Arma, nebo který hry na tom trénovali dokonce vojáci, takže oni tam nechávají v té simulaci trénovat boty. A ty boti potom, když vlezou do reálného světa, tak už jsou předtrénovaný a nedělají tolik chyb, dělají třeba 80% míň, nebo co on to tam tvrdí. Možná o 90% míň, protože ten svět je enormně podobný, ten virtuální, tomu současnému. No, a ta odpověď, abych se zase vrátil k tomu, odpověď na otázku, co studovat, tak na střední škole by měli jako se děti učit pomocí těchto simulačních her, jako je City Skylines. Bohužel dvojka je nesmysl, ale jednička je docela dobrý simulátor, nějaký obchodní simulátory, tradingový simulátory existují, jakoby obchodování, dobře, ekonomický princip, to tam všechno je zavedený, aby ta hra byla co nejvíc podobná realitě, ale ve zrychleném módu samozřejmě, že jo. Ale z toho se dají naučit principy. Z City Skylines děti učím principy, jakože když zvednu daně svým obyvatelům, tak třeba mám chvíli víc peněz, ale oni se mi odstěhujou, protože se jim to úplně nelíbí, nebo budou nadávat. A tím pádem ve finále mám víc peněz, protože když se mi odstěhujou, tak chvíli platí teda díl, než se, teda víc, než se odstěhujou, pak se začnou stěhovat a za chvíli jich tam není tolik, aby mi ty daně platili. A možná by se na tom měli učit naši politici na těchto simulacích třeba. Protože to je jeden z principů, co se říká, že platí i jako v realitě. Zvyšíme-li daně, tak se výběr sníží, jestli se teda nepletí úplně. A pokud by o to samozřejmě, čím o to bude větší zájem a 100% se bude vyučovat pomocí her, AI se bude učit pomocí her. OpenAI teď řekla, že AGI, takže to znamená Artificial General Intelligence, něčeho na úrovni lidského mozku dosáhnout díky hrám. Já si to taky myslím dlouho a je to proto, že začnou trénovat ty boty ve hrách. Já myslím, že nechají potom hrát úplně všechno, co se dá trochu hrát, co bude mít smysl. A ty boty si tam vytvoří logiku na základě hraní her, nějakýma reinforcement learningama, a zkombinuje se to s large language modelama a já nevím, co všechno dohromady se spatla, jejich Q-stary a plekoty, pekoty, nějak to jako zamíchají dohromady do jedné polívky časem. A ten bot bude vytrénovaný na, ve hře na logice a s programování GPT-5. Oni říkají, že to GPT-5 učí velmi programovat, protože tam si myslím, že reasoning a logika je úplně jasně vidět v programech. A na to se těší celý svět, že? Programátorů. A konečně budeme moct pozvednout level našich prgačů, ne 4x, ale 10x.
Doufám, že to půjde, doufám, že jakoby se zvedneme 10x. Teď jsou někteří na 4x toho, co jsou schopni programovat. No, věřím, že to půjde dál, že se to jenom odladí, že pojedeme 10x toho, co byli schopni. Na to mám čísla normálně reální z GitLabu, takže to je jedna z takových věcí, co je fajn, no ale co učit, no? Adaptabilitu a jako principy. Jako co chcete učit jiného, že? Jak to funguje, to se musíte ve hrách. My když jsme začínali smažit, tak já jsem nevěděl ani, jak se v té hře pohybuje, protože tenkrát měli všechny nabindované klávesy, to znamená zprovozněné klávesy jinak. Ve smyslu, že nějaká hra se ovládala SZ a chodilo se, každá hra schodila jinýma klávesama. Takže první bylo, že jsem projel samozřejmě všechny řady na klávesnici, že? Abych zjistil, kterýma se chodí. Jo, to už teď úplně není, když se to dá i najít návody a tak, za nás to neexistovalo, žádný návody, všechno bylo kradený, to znamená bez návodů. Smažilo málo lidí, holky nehrály vůbec, že jo, to neexistovalo. My jsme po škole s pár lidma, v roce, kolik to bylo, kolika jsem, až ve třetí třídě, to znamená, že od 92 jsme začali s kámošema chodit, smažit, i předtím na ZX Spectru, to chodili k nám domů v první třídě, občas zasmažit se měl ZX Spectrum od strejny, takže na tom se smažilo. Když měl někdo Atari, hned se tam nabíhalo k němu, byly bombice. No a takhle jsme jeli. No a já nevím lepší princip, dokonce v Robloxu mě učí počítat tak, že tam jsou nějaký brány a nad tím je napsáno 3 plus 5 je 11, 3 plus 5 je 8 a 3 plus 5 je 2. A oni musí proběhnout správnou bránou, že do hry můžete zaimplementovat učící principy mimo, to znamená jakoby tak bokem, že je potřeba jako vyřešit něco správně a je to lepší než nátlakem při písemce to do nich tlačit, speciálně do kluků teda, holky možná to mají jinak, tohle je pro mě složitý, holky teď už taky hrajou, řekněme, ale pořád oni nejsou holky principiálně tak draví a hraví na počítačové hry jako kluci. Stejně tak je to u šachu. Oni prostě mají jiný svět a vůbec bych horší nebo lepší neexistuje. Prostě jenom jiný. Ale kluci zasmažit to je pro mnoho. A někteří to hrajou ve fotbale, že jo? Tak si tu hravost dávají jinam, ale lidem je hravost asi nějak vlastní a díky tomu to tady vypadá, jak to tady vypadá. Jsme to dotáhli, kam jsme to dotáhli. Do té AI. No a už melu asi docela dlouho. Ale co jiného se chcete učit? Počítat? Proč? Samozřejmě, že to všichni musí umět. Ale spát to takovýma principama, jako se spolu teď písemkama, to nás vůbec nezajímá ve firmě. Jestli máte základní školu, nebo dokonce ani základní nemáte, protože všechno se stejně můžete naučit sami. Když nám ukážete, že něco umíte, programování je řemeslo a bude to řemeslo ještě víc do nějaký doby. To se vracím úplně k tomu, o čem mluví Erik Schmidt teď, co jsem úplně neřekl. Podívejte se na video, Erik Schmidt je Google, ex-Google CEO, čili hlavní ředitel Google, bývalej, a ten říká, co se právě teď děje. Právě teď se děje nekonečné kontextové okno, na kterém se pracuje. To znamená, že AI bude umět rozumět všemu, ne nějakým omezenému. Teď máme 128 000 tokenů, GPT-4 200 000 tokenů, Anthropic 1 milion tokenů, Gemini Pro Flash, teda Gemini Flash 2 miliony tokenů Gemini Pro, a oni pracují na nekonečně tokenu, že jim to bude jedno. To chci vidět, to bude docela zajímavý. Pokud by to fungovalo, tak je to crazy. A
on řekl, to je jeden, na čem se pracuje a bude to, to tvrdí. Druhý, na čem se pracuje, jsou agenti, na těch děláme samozřejmě taky, na těch dělají všichni, kteří se tím trochu zabývají, takže věci, které si mezi sebou povídají, buzerujou se a mají nějaký charakterové vlastnosti a v podstatě se chovají jak člověk, ale je to pořád jako impersonizace AI. No a třetí, že to umí programovat, že? A bude to umět líp programovat. Takže to umí ovládat mašiny, umí to psát software jakýkoliv a velká část světa je teď řízená softwarem, tam kde žijeme. Od antén, na který se tady dívám, přes tohle auto je tady software, přes ten telefon, přes který mluvím, co si vymyslíte, tak tam bývá software, nebo to má blízko k softwaru. Jo, betonový, jsou i roboti, který staví, který tisknou stavby teď už, že jo, řízený softwarem. Jo, doprava je řízená softwarem, banky jsou řízený softwarem, což teď si možná všichni všimli, když nemohli jít do lékárny a do banky, že nějaký hezký update udělal plif a vyhodil půlku světa. Já jsem se k tomu vyjadřoval do deníku N nebo kam. No a docela sranda, no. Je to tady všechno řízení softwarem, ty boti budou umět psát software a vědět víc a víc a víc a víc a budou si povídat spolu. Erik Schmidt to tam říká, že agenti budou ještě komunikovat mezi sebou. Asi vznikne nějaký, už někdo to udělal, nějaký standardizovaný agentský protokol, aby si jako povídali standardizovaně, řekněme. Jo, že když jeden agent Franta z Bolívie přijde tady za nějakým Frantou českým agentem, čili impersonalizací AI, ale budou za sebou mít jiný LLM nebo jiný multimodal modely a potom ve finále jakoby AI modely, když se bude říkat takhle. Takže ty agenti budou standardně povídat svým jazykem. Prej si velmi pravděpodobně vyvinou svůj jazyk. To už se stalo, že jo? To už víme, že se stalo. Ve Facebooku museli nějaký ty dva šmrdláky, co si během konverzace vyvinuli vlastní jazyk, protože se jim zdálo, že je to efektivnější. Zdálo se jim, že je to efektivnější, jak si udělali vlastní jazyk, oni je pak vypli. No, takže smaženíčko smažení. To je pěkný pražení, no. Takže, jako, co? Na VŠE už oddělali bakalářky, že jo? Kvůli GPT. 3,5 dokonce, což bylo potom jako největšího kalibru. GPT 4 mini jsem včera viděl testy, jsou dost neuvěřitelný, kromě toho, že tam teda mají bug. S tím, že to lže o tokenech z obrázku. Já jsem to věděl ještě než to říkal Matthew Berman, protože já jsem hned tomu začal spát obrázky a začalo to na mě plivat, že to žere 50 000 tokenů ten obrázek. Já jsem říkal, cože 50 000 tokenů a jeden obrázek. Normálně standardně třeba 1600 tokenů nebo 2000 tokenů, takže tam pravděpodobně mají pak v počítání a ještě to je nějaký pomalý GPT 4 mini. Takže počkám, možná to budeme používat na nějaké vyčítání jiných dalších obrázků. Vyčítalo to docela dobře. To jako stejně jako plot od Anthropiku. My to používáme docela intenzivně. Máme nad tím nějaký kouzla, co s tím děláme. A vyčítá to pěkně, mělo by to být rychlý, ale momentálně je to pomalejší než GPT 4o. To mini je pomalejší na čtení obrázku, já myslím, že se toho za chvíli všimnu a to spraví. A je mi to jedno, protože mi užívám jako Soneta na čtení obrázku, ten je. Tady to je ještě mnohem levnější. Takže to je další, co modely budou jenom rychlejší, jenom levnější, jenom s větším kontextovým oknem. Říkají to všichni, kteří jsou majitelé těch firm, mimochodem, nebo ve vedení těch firm, které se tím zabývají, takže abych jim celkem i věřil, co? Že si úplně nevymýšlej. Proto náš podcast Hloupější to nebude je o tom, že prostě hloupější to nebude. A říkám to pořád dokola. I kdybychom se teď tady zastavili, tak mě to stačí. Já vím, že do roka bych z těch modelů, které jsou tady teď, dokázal vytáhnout pomocí agentů to, že to fakt bude programovat samo úplně. A
nejsem na to sám jeden, potom jede celý svět, jak jsem říkal mnohokrát, Devinové a podobný, Open Deviky a Deviky a Debility, my všichni jedeme teda Aidra, to je takový základní, ale hodně, hodně mocnej, silnej, programovací, to není to Copilot smradlavý, je to prostě, je to o level V, že to inženýr, Aider, pomocník, řekne tomu, co má na programu, on to naprogramuje. Copilot doplňuje, doplňovač, čili blbec. Aider píše celý kusy kódu, několik fajlů dohromady. Není to ještě na úrovni. My máme 2200 fajlů backendu, včera jsem si to nechal Aiderem právě vytáhnout celý do nějaký mapy a je to dost crazy, co se nám tam děje. Jakoby to už nedivím se, že kluci to moc nedávají. Jsem to i posílal, ale jsem to nechal jednotlivý noudy udělat podle velikostí, jako jednotlivý fajly, jak se na sebe odkazují, ale takový graf jsem to udělal. A je to teda dost crazy, je to takhle velký projekty a to ještě není nějaký extrémně velký projekt. To na čem my děláme, tak to zatím to neumí, ale s Infinite Context Window to bude umět cokoliv podle mě, pokud se jim to povede. A to tam není pokud, tam jenom kdy. No, a proto si pořádně dáme smaženíčko paření, proto si jedu pro ten PlayStation portál, oni mi to stejně děti ukradnou. Žena bude nadávat, děti mi to ukradnou a já zase budu programovat agenty nebo Aidera nebo nějaký nesmysly. Už se na to těším. Mě nenechají zahrát ani jednu hru, ani mě to nenechá očmuchat tobě, já už to vidím. To bude něco. No, ale adaptabilita, přizpůsobitel, logika, kreativita, to, co se všechno učí ve hrách. To je, tam trénují i samotnou AI v těch hrách. Takže jo, vyhánějte děti od počítače, měli by tam ale být ve škole. Měl by tam pan profesor přijít před tabuli, říct, hele, to je Cities Skylines. Je to jako simulace, řekněme. Ale podívejte, je tam ekonomika, musíte jim tam stavět vodovody, musíte jim tam dělat hezký životní prostředí, když jim postavíte továrnu za barákem, tak jsou z toho nemocný. To je takový jako, můžu být mentálně nemocný, že jim tam hodně zotluče a tak, hluk, že jo. Všechno to, co my děláme v reálném světě, že se tady měří hluk na cestách, aby jsou předpisy na baráky. Jo, je to model zase, stejně jako AI, není žádná AI zatím. Nevím, jak to bude s Q-Starem a s tím Reasonerem a s tím, jak to bude dál. Ty levely, co říkala OpenAI, teď jsme na prvním levelu, teď GPT 5 by měla být druhý level a do levelu 5, na levelu 5 by to měla být AGI. Ale hra simulační je model světa. Model znamená, že je to jenom zmenšený a zjednodušený. Modely jsou zmenšený a zjednodušený, že jo. Takže to, jak tady funguje Praha, ve který teď jedu, je v tom City Skylines nějakým způsobem zaneseno a dá se to na tom pochopit. Já jsem od malička hrál strategie UFO, co jsem to všechno smažil, všechno, co si představíte. Warhammer, UFO, pak jakoby, nespomenu. Samozřejmě Command & Conquery, Dunu, dvojku, všechny tady tyhle real-timeový, Warcraft, od jedničky, Warcraft 1, 2, 3, trojka se mi moc nelíbila. Civilizaci jedničku, samozřejmě civilizaci jedničku a potom až, já nevím, potom až pětku, šestku, jsem pak nehrál, civilizaci jsem pak nehrál. A pak Counter-Strike, League of Legends, všechno. Na PlayStationu máme 300 her, na Steamu jich mám asi 200. Všechno, co jde, tak všechno, co má trošku smysl a není to úplný nesmysl, tak to tam foukám. Vždycky si to zahraju. Děti si to mě dělají srandu, táto, proč si to kupuješ a nehraješ to? Já to jakoby sbírám, no. Vždycky to kupuju ve výprodejích nebo na Kingvinovi. Nějaký bojetý klíče, jakože je tam levnější. Z výprodejů a blabla, gifty a tak. Ale máme předplatný na PlayStation, máme taky nastaných spousta her. No, hrál jsem i board game, my jsme hráli. Měli jsme jich pár nazbíraných.
A pořád přesvědčuju děti, aby jsme hráli figurkový Warhammery, ale oni vůbec nechtějí. A taky mě štve, že figurkový Warhammery jsou plastový. Když jsem byl malej, tak... jak se to jmenuje? Doom Trooper, myslím, byl normálně jako ten... jako figurková hra, ale byly normálně z olova. Jo, z lídu. Ty figurky, ne z plastu smradlavýho. Byly teda nenabarvený a já jsem měl jenom jednu, protože byly hrozně drahý. Ale... teď bych si klidně koupil celou armádu, ale olověných. Ideálně. Plastový. Fuj. Pak bude padat na tom stole. No, já už jsem tady za chvíli. Jsem se jako i kecal. No. A... pro všechny uvažujte o tom, co se chcete učit. No. Co chcete učit děti na střední škole? Nebo na vysoké škole? Spousta našich lidí teď jde na vysokou školu. A zrovna mi jim vyjde GPT 5. Teď v prváku. Oni už tam některý jsou, některý už to zabalili. Protože viděli ty bomby po tom, co náš programátor naimplementoval bakalářskou práci za den. Jakoby to, co někdo dělal do bakalářské práce, tak on to tam namrdlal za den. Jsem dával i na svůj LinkedIn a všude. Já už to tady budu muset nějak odčíknout. Nevím, jak se tady leze. Noční výdej. To se nedá zajet. No nic. Tak... je to docela sranda, no. Já myslím, že je to docela zábavný. Ježišmarja. Jak se ten... no, uvidíme. To je takový můj rap o tom, co si myslím o současném světě a AI světě a tak. Když jsem dostal, tak veselý Vánoce.